U některých odsouzených je zapotřebí blíže se zaměřit na příčiny páchání trestné činnosti. To znamená, samotná negativní motivace hrozbou výkonu trestu odnětí svobody nestačí a je zapotřebí blíže se zamyslet nad tím, co je k trestné činnosti přivedlo, abychom se právě vyhnuli situaci, kdy ty samotné příčiny vedou k recidivě a potom k nutnosti nařídit výkon podmíněně odloženého trestu, případně výkon zbytku trestu odnětí svobody po podmíněném propuštění. Já jsem více než 20 let působil, že to tak řeknu, na dráze zločinu, v mnoha směrech, zaměřený vlastně na drogovou trestnou činnost, násilnou trestnou činnost, majetkovou trestnou činnost. I na základě nějakých těch rad zaměstnanců věznice, tak jsem oslovil probační mediační službu a další organizace. Bylo třeba nějaké komplexnější řešení, protože do té doby jsem to vždycky podcenil, když jsem třeba se snažil, nebylo to prostě upřímný, nebo nebylo to naplno. Ty programy, které jsem absolvoval, tak mi pomohly vlastně označit ty spouštěče a ty rizikové faktory vlastně mého chování. Ten program je koncipován tak, že je určitá část, která je povinná. V tuhle chvíli je to 20 konzultací, 20 setkání s tím, že pokud klienti o to stojí, tak můžeme s nimi tu spolupráci prodloužit. V rámci té terapie společně zjišťujeme, k čemu jim osobně to může být dobré. Aby to nebylo jenom o splnění té povinnosti, ale aby oni sami si v tom našli něco, co je pro ně, co jim může být přínosný a nejenom třeba ve vztahu k násilí nebo ve vztahu k tomu, co provedli, co udělali, ale i třeba ve vztahu k jejich osobnímu životu. Našimi typickými klienty nebo klienty, které vlastně my jsme schopni vzít do programu, jsou klienti ve věku 15 až 18 let. To znamená mladiství klienti, kdy se může jednat jak o muže, tak o ženy, respektive o chlapce či dívky. Našimi typickými klienty jsou většinově právě studenti nebo mladí zaměstnaní lidé, kteří tedy spáchali nějaké provinění, kdy to provinění může být opravdu různorodé. Dostáváme se od nějaké loupežné činnosti nebo loupežných přepadení přes krádeže až po různé delikty sexuálního charakteru. A pro letošní rok to vlastně minulá vláda zcela z rozpočtu vyškrtla, což povede k velkým důsledkům, bohužel jak pro klienty, organizace i celou společnost. V těch programech vlastně je 250 až 300 klientů. Ti klienti aktuálně pracují na své nápravě a budou muset vlastně z těch programů odejít. Programy mají úspěšnost 70%, mají kapacitu 300 klientů ročně dneska. Tak vlastně každý rok ty programy státu ušetří 132 milionů. Pokud člověka jenom potrestáte a pustíte ho zpátky, tak je mnohem větší pravděpodobnost, že se do toho vrátí a znovu bude pro tu společnost nebezpečný, než pokud jako absolvuje nějaký ten program.